Dobré ráno, snídáte s Novou, my jsme Tomáš a Tomáš a já bych vám rád představil našeho dnešního hosta, ale protože blbě vidím trochu, tak tady někde sedí, zhruba v těchto místech, to není on, pan Jakub Vrba, což je optometrista. A zrak je jeden z našich nejdůležitějších smyslů, je to tak? Možná na něj trochu občas zapomínáme. Dobrý ráno. Dobrý ráno. Jak už jste řekli, oči jsou naším průvodcem po světě, zrak je opravdu náš nejdůležitější smysl a většina populace se k němu chová trošku macešsky. Tak to je. Všichni máme někde vzadu v hlavě, že bychom měli zajít 2krát ročně k zubaři, že nechodí pravidelně na gynekologické prohlídky, ale o tom, že by každý z nás šel jednou za rok na vyšetření zraku, o tom silně pochybuji. Polovina populace potřebuje brýle a myslím, že ne úplně všichni to řeší. Já si myslím, že jako tady kolega Tomáš to řeší, protože on v podstatě jako nosí brejle, že jo, takže jako on si to poradil, má takový, jenom abyste viděli, jak vypadá Tomáš Zástěra, prosím vás, v brýlích, zhruba jako takhle. Pane Vrbo, já se přiznám, já jsem přesně ten, který jste o něm hovořil, to znamená ten, který si to vyšetření nedělá a zapomíná na to. Kdyby jsme už měli opravdu vyhledat očního lékaře, kdy je ten signál, že už něco špatně vidím, hůř rozpoznávám. Třeba, pardon, třeba když se začne vám říkat krtku, že jo? Tak no to mi říká tady kolega, mi říká krtku. To už je pozdě. To už. Ne, tak kdy je ten signál, kdy si opravdu řeknu, tak teď bych měl zajít? Vlastně měli byste skutečně tu prohlídku dělat preventivně, protože to v úzovkách perfektní vidění daleka nemusíte mít. Ten standard, podle kterého dneska vlastně říkám, že to je 100%, je starý 150 let. Takže určitě se shodneme na tom, že oruba pluhem je něco jiného, než řídit se 150 po dálnici, 130, pardon. Hezky pěkně. Teď jste se odkopal, pane Vrbo. Trošičku. Ale a všichni se díváme celý den do počítače a na mobily, že ty nároky jsou prostě někde trošičku jinde. Čili my si to ani nemusíme uvědomovat, že už nevidíme perfektně. Skutečně každý druhý člověk v populaci dneska potřebuje nějakou korekci a vemte si to, že tak polovina lidí, který potkáváte na silnici, jak se proti vám řítějí v protisměru, potřebuje brejle. A když se takhle díváte, tak ne všichni je mají. Spousta lidí se třeba vymlouvá na to, že takový vyšetření nebo že nemají čas, jo, proto ty vyšetření zanedbávají. Jak takový optometristický vyšetření trvá dlouho? To základní vyšetření opravdu trvá pár minut, dejme tomu od 15 minut do půl hodinky, a to už je hodně komplexní. To rychlé vyšetření je ještě skutečně záležitost několika minut jenom. Nemusíte hned navštívit lékaře, moje profese je optometrista, takže já se zabývám tím měřením, tou pohodlnou korekcí, tak byste skutečně mohli vidět perfektně. A tohle vyšetření vám poskytne i většina očních optik. Pro víc informací, co všechno to vyšetření obsahuje, doporučuji jít na webové stránky www.zrak-pro-život a tam se dozvíte všechny podrobnosti. Jak takové vyšetření probíhá? Prosím vás, protože jak mám se bát, nemám se bát? Bolí to. Strašně. Já věděl, že ty brýle nechci. Je to jedno z nejpříjemnějších vyšetření, který můžete absolvovat. Tak sedíte v pohodlném křesle, odpovídáte na poměrně jednoduché otázky a výsledkem není, jak se často lidi bojí, že teda jako budu vypadat jako hloupý, když neodpovím, ale to tak není. Výsledkem není jako, tak máte za tenhle výkon 3 mínus a za trest 2 dioptrie. Výsledkem je skutečně to příjemný koukání. Příště to teda musí dopadnout líp. To úplně základní se můžeme podívat, máme s sebou přístroj, na kterém se provádí to orientační měření a to trvá skutečně minutku. Mám takový nápad, Tome, my tady máme samozřejmě naší další hostkyni, Helen Silván. Helen, ahoj, dobré ráno. Ahoj. Dobrý ráno. Samozřejmě, aby nám prozradila, jak to bude v dalším týdnu. Já nevím, tak nezeptám se tě, Tome, zvládneš to sám, že bych se s panem Vrbou zatím vrznul na ten přístroj? Já si myslím, že jo. Jo, že bychom se takhle rozdvojili. Já si myslím, že prostě pro Tomáše bude velký dárek, když ho zbavíte těch brejlích, jo. Zkusíte to teda opravdu mě změřit a Tomáš zatím tady s Helen probere ten týden. Okay, já ti držím palce, ať tě to nebolí, ať si to užiješ. Já myslím, že nestihneme celý týden, ale dobře. Díky se zdravíčkem, teď mě pan optometrista vyšetřil. A co? A jak to vypadá? No,
Já jsem rád, že se ptáš, protože můžeme, pane Vrbo, jak to vypadá? Vypadá to dobře. Není to tak strašný, jo? Je to takzvaná malá velká refrakční vada, to znamená, že přežijete samozřejmě, ale abyste byl To jste mu rovnou i vytisk účtenku, jo? No, ne, to bude To je rovnou i penízky hned, no. Abyste byl správný lovec, prostě, tak drobná korekce bude určitě výhodná pro vás a můžete mít korekce buď to kontaktníma čočkama, to úplně bez problémů, a to znamená, že budete pořád stejně vypadat. A nebo pak takhle 2 lupy nosit před očima, že jo? Tak Takhle, pane Vrbo, popovídáme si o tom, co tam vlastně vyšlo a jak to vypadá takový vyšetření za chvilku, protože to bylo opravdu příjemný. Jako já jsem se vůbec ani nakonec nebál. Pan Vrba tam má v tom přístroji obrázek nahé paní, ta se různě rozostřuje a nakonec se zaostří. Jako tak to vážně. je perfektní. Když na to půjdu já, tak tam bude nějaký pán. Ono, víš, ono jde o to, že každý tam vidí něco jiného. On to původně byl prostě zajíc, že jo, ale ty v tom vidíš nahou pani, tak proto máš prostě 14 dioptrií. Dobře, hele, pro tebe pána, s panem Vrbou si popovídáme, jestli brýle nebo kontaktní čočky, jaký jsou rizika. Samozřejmě naše dnešní téma je teda optometrie, to znamená měření zraku a taky co nás čeká v dalším týdnu nebo v tomto týdnu. No jsou tam hrůzy, hlavně jako pro vodnáře, takže já držím všem vodnářům palce. Helen, najdi tam prosím tě ještě něco lepšího. Teď jsem našla, teď jsou tu 3 ESA, to je úžasný. No, tak víš, tak se to vyrovnává. Mimochodem, Helen bude na chatu, takže kdo by chtěl vědět cokoliv, tak pište Helen. A kdo by chtěl si naživo ověřit schopnosti Helen a případně, aby řekla komukoliv z vás. Napište jméno a datum vašeho narození, včetně roku. Je to tak správně? Ano. A telefonní číslo. A můžeme se zeptat naživo přímo. Přesně tak. A teď si jdeme zahrát o 50 000 korun. A kam se to má posílat ještě? Jo, pardon, ještě vydržte. Snídaně@nova.cz. A teď těch 50. Dobré ráno, snídáte s Novou, jak jsme už před několika málo chvílema říkali, budeme se věnovat vyšetření zraku. Máme tady optometristu Jakuba Vrbu. Dobré ráno. Dobrý ráno. A my jsme už takhle pokročili v tom, že vy jste nám vlastně měřil zrak, zejména teda mě, protože mě spousta lidí říká krtek, že hůř vidím. Třeba zejména tady kolega. A já se chci zeptat, co tady to znamená, jak jsem dopad, protože tady je napsáno Oculus. Měřil jste mi opravdu oči, když to Oculus. Určitě. Jo? Takže jak to dopadlo? Dopadlo to báječně. Máte takzvanou malou velkou refrakční vadu, astigmatismus. To jsou všechno šílený slova, ale je to vada, která není velká, ale můžu vám opravdu, my jsme se bavili o tom, že třeba večer se vám hůř kouká, při řízení je to trošičku horší a to je věc, kterou můžete mít naprosto bez problémů vyřešenou. Můžete nosit buď kontaktní čočky a nebo brýle. Není problém. Bubimo vám slušej. A co mám já? Co mě vyjelo z mašiny? Prostě nic. Nic, jo? Prostě nic. Takže nejsem krtek? Určitě ne. Měl jste mu tam dát aspoň něco, ať on si mi jako bude zase smát. Hoďte mi tam aspoň 5 dioptrií na jedno oko, ať jsme vyrovnaný, ať se nehádáme. Jedno bylo větší a druhý menší. A brýle nebo kontaktní čočky, co je dneska populárnější, protože brýle vydáváte přímo s brýlím, koukám. Já nosím oboje. Oboje? Určitě. Jak to máte zároveň jako čočky i brýle, jo? To taky jde. Vy máte takový ty tygří čočky, že jo? Je to trošku složitý. To taky jde udělat, protože to je třeba fotbalový balon. Tadyhle, když si zamanete, ale co se týče korekce, tak brýle přece jenom, když jste si jako oba dva nasadili, asi vnímáte, že malinko omezují to zorný pole, že člověk vnímá, když na ně není zvyklý. A když chcete jakoby vidět přirozeně normálně, tak ta kontaktní čočka je bezvadná věc. Dneska všichni sportujeme, jezdíme na kole, na lyžích a ty čočky nám poskytují skutečně perfektní periferní vidění a dokonalý vidění. Jinak korigují úplně všechny vady, takže není problém skutečně nosit jenom čočky. My jsme vlastně oba dva s Tomášem podstoupili tady to vyšetření na té vaší mašince, který vlastně bylo během pár vteřin dokonce, takže to nebolí, není to nepříjemný. Naopak, že vy jste se na nás hezky usmíval, takže to bylo krásný. Takže se nikdo v podstatě nemá bát návštěvy optometristy. Jak jsme řekli už ráno, tak je to nejpříjemnější vyšetření, který můžete podstoupit. Já doufám, že to potvrdíte. Je to tak, ano, ale přeci jenom ty brýle máte pravdu, že jsou trošku takový jako ty zorní úhly, ale pro mě ta představa, že si jako šahám do oka a něco tam implementuju, je to těžký si nasadit kontaktní čočky. Jak to dneska funguje? Tak čočky už jsou na světě, ty, které známe, ty měkké čočky, tak ty už jsou na světě asi vlastně 50 let skoro. A já mám klientky, kteří nosí 40 let úplně bez problémů. Narazil jste jinak na nejčastější obavu. Toho se lidi strašně bojí, ježiš, já si to prostě nemůžu dát do toho oka. Ale žen se ptám, jestli se namalujou, protože ono to je skutečně mnohem snazší, než se nalíčit. A chlapům říkám, že to je stejně snadné, jako si promnout oči. A tak to opravdu je. Je to úplně jednoduchý. Když se na tu čočku podíváte, já vám ji schválně dám do ruky. Takhle.
Jako takhle na prst, jo, takhle. A to normálně spolknu a zapiju vodou, jo? Tak, A vidíš úplně perfektně ostře, no. To je teď celý taková tady den. To je mravenčí jednodenní, tak práce. to je na jeden den. Nevím, jestli to diváci vidějí, tak se jako nehejbej, aby se to Zkuste si ji mohlo takhle promnout všechno... mezi prsty. No já potom. tak zatím jenom takhle ukážu. Takže je úplně jemná, velmi To je úplně hladká. taková čočinka. To je malinká čočinka. A to se vyrábí z klasický té čočky, to se sklidí na poli a pak se to nějak jako prožene nějakou Tak pak chemii. se to naseká na kousky. Jasně, to by měl pan Sází se Vicht... to, a zpátky se to sází do očí. Teďkon se nás pan Vichtrle to, jak jsem to chtěl říct, že se v hrobě obrací, To že jo? možná, ano. Takže v dnešní době už žádný poškození zraku nehrozí, prostě ty čočky se ale musí vyndavat. Ty čočky jsou super propustný, mají v sobě zvlhčující, ale jsou fakt krásně pohodlný Můžu celý to den. zkusit nasadit? S rozběhem? Vy jste kupa. Vy chcete mít práci, že jo, s mýma očima trochu. Když si vyzkoušíte tu čočku, to schválně zkuste, děkuju. tak jak je hladká a jemná, opravdu. To je opravdu, Často to je- si lidi myslí, že to je něco To je jak pevného, dětská co se- prdílka, no, to je krásný. Ještě jemnější. Ještě jemnější. Ale dneska se i skloňují takový ty operace oční, to znamená oční operace, kdy se Je. korigují nějaký, asi už to upadlo, to je výborný, opravdu. Teď A už si mi to nejde do oka nebudeme dávat. Oční operace, co vy na to říkáte jako optometrista? Já budu mluvit sám za sebe, já bych na operaci nešel, protože je to v první řadě je to operace. Ano. Prostě a to myslím, že říká všechno. Je to nevratná změna rohovky a pokud se vám během života ta vada zase změní, tak už nemusí být možné znova si to takhle nechat opravit. A protože ten tvar té rohovky je změněný, tak ten stav, kdy nemáte brýle, ostře vidíte, už nemusí být možné udělat, protože ty čočky už tam nejdou dobře nasadit. Prostě, takže můj osobní názor je na operaci a raději ne. Nebojte se optometristů, už vůbec ne pana Vrby. My vám tímto děkujeme, přejeme děkuju vám vám. spoustu spokojených zákazníků, kteří podstoupili bezbolestný optometristický vyšetření. A my se pomalu děkujeme, ale jistě jdeme podívat, co nám říkají karty na tento týden.